Pak pojede Ríša. Jsme tady ve frontě. Poperte se. Mají to oba s týmy. On nemá helmu. A vím. Ale že mu říkám, pojede Zuzka, pak pojedeš ty. Ne, vlastně úzký jsi mi to zúžil. Ale dobrý. Hezký. Blbě. Počkej. Kudy zleva? Zprava. Prava. To jsi to nějak zkrátila? Jo, jeď! Tak, a doprava. Super. Makej, makej, makej. A teď jsem si hrozně sundala. Jsem to neřešil, že jo, když se mi nevolalo vůbec. A opatrně, protože si to prostě. Ještě jak vyhodila. Proč jsi neutáhla to sedlo? Pozor, nelekej se, až si se to. Největší frajeři. Čistá jízda. Absolutně. Pojď se potlesk, potlesk. 1, 2, 3, 4, 5, 6.